Nahrávka číslo 45, široká paleta citoslovcí. Mašulo, jak citoslovce znějí? Protože citoslovce to je druh slova, máme 9 druhů slov, které vyjadřují ne pojmy, ale city. Ale i v této oblasti můžeme udělat nějaké technické rozvrstvení. Takže šumová citoslovce. Citoslovce, které vznikne dechovým šumem. Ano, seš jako nemilosrdná meluzína. Explozíva nehlasivková, čili nezněla. A teďka citoslovce explozivní, ale znělá. A takové razantní, celotělesné, brániční stahy. Prosím tě, aby nedošlo k poškození hlasivek, jo? Ten silový záběr nevadí, když prvním zvukem bude H, protože H z celého spektra hlásek je nejšetřivější vůči hlasivkám. Takže toto? Ano. Ve chvíli, když už se ty hlasivky rozeznějí, pak jako už se na ně může přitlačit. No a teďka vedle té ošklivosti ještě něco estetického, libého, znělého. No. A do celého těla neboj se rozvaletit. Děkuji ti za leningradský balet.